Tak, začneme tedy orgány mužskými. Všechny pohlavní orgány, jak mužské, tak ženské, se rozdělují na zevní a vnitřní. Ono je to dost složité, protože u mužů ty vnitřní jsou v podstatě také venku, ale budeme postupovat tak, že začneme u muže od skrota, šourku. Skrotum šourek je vlastně, a opět odkazuje na přednášku z abdominální stěny, je derivátem břišní stěny, protože vnitřní obsah toho skrota je zase derivátem břišní dutiny. A to jak té části retroperitoneální, tak peritoneální. Uprostřed skrota je šef, který se nazývá rafe, a uvnitř, úplně uvnitř, je septum. Rafe je tedy místo, kde to septum se stýká s kožním krytem. Vzniká proto, protože došlo k fúzi dvou hrbolků, které se původně vyvíjely. Když půjdeme z povrchu, tak postupně budeme se setkávat s různými vrstvami. První vrstvou je tunika d'artos, opět zase derivát, který je znám z dutiny břišní a z perinea. Pak postupujeme dále. Ta tunika d'artos má tedy svaly, který je derivátem vlastně kožních svalů. Pak máme fascia spermatica externa. Pod fascia spermatica externa, kterou máme tady z části už slouplou, jsou svalové snopce, které vychází ze svalových snopců stěny břišní. A ten sval, který na skrotu je kremaster. Skluz kremaster je důležitý sval, protože se na něm testuje taky kremasterový reflex. Reflex, který je snadno vyvolatelný tím, že se zaškrábe na vnitřní plochu stehna a dojde ke kontrakci té svalové tkáně a na té dané straně dojde k vysunutí varlete do vyšší pozice, někdy i do tříselného kanálu. Další pod ním, to už jsme, tady byla ta fascia d'artos, fascia kremasterika, pak je fascia spermatica interna. A pod fascia spermatica interna začínají vlastní obaly varlete. Varle samo o sobě vznikalo v retroperitoneu a bylo stahováno vývojem toho šourku z retroperitonea po jeho zadní straně do výchlipky. Ta výchlipka, která v skrotu je, se nazývá tunica vaginalis. Je to vlastně výběžek peritonální dutiny, který zabíhá dovnitř do toho skrota. Ten výběžek té peritonální dutiny se nazývá tedy tunica vaginalis a má dvě části. Má parietální a viscerální. Ta parietální tvoří zevní plošku a vnitřní plošku ta viscerální. Nazývají se tedy u té tunika vaginalis ty dvě vrstvy lamina, externa a interna. A jsou derivátem tedy peritoneální dutiny, peritonea. Ta dutina mezi nimi může, a většinou také je, vyplněna malým množstvím tekutiny. U mužů středního, staršího věku se někdy vyskytuje situace, kdy nazýváme zvětšení toho šourku hydrokéla, kdy se naplní tato dutina tekutinou. Tím, jak se postupně to varle dostávalo do skrota, tak putovalo kanálem tříselným. A v tom tříselném kanále dojde potom k obliteraci té tunika vaginalis. Ale ne vždy, a ne úplně, a ne definitivně. A proto také tím samým směrem, to si zapamatujte, prochází tedy jedna z kýl, kterým říkáme nepřímá tříselná kýla.
A tudy se do šourku mohou tedy dostat i orgány z abdominální dutiny. Nejčastěji je to tenké nebo tlusté střevo, záleží na tom, zdali je to vpravo nebo vlevo. A potom uvnitř šourku, zcela uvnitř, pod těmi všemi obaly, to znamená pod až lámina interna, neboli lámina visceralis, tunice vaginalis, leží orgán vlastní, který je zdrojem tedy jednak produkce hormonů pohlavních, testosteronu, a zároveň spermí, což je varle testis. A jeho odvodní systém, ke kterému patří epididymis, neboli nadvarle. Když se podíváme na ty jednotlivé deriváty, které na tom skrotu máme, tak je můžeme porovnat s těmi částmi břišní stěny, které známe tedy z volné břišní stěny. Tak jak se liší skrotum a abdominální stěna? Máme kůži na povrchu, pod tím máme tunika dartos. Tunika dartos je vlastně zahuštěním toho, co máme všichni pod kůží, a to jsou musculi arrectores pilorum, tenké svaly, které ovládají tedy erekci svalů, zježení chlupů kočky, a u nás to, co se stane, když je husí kůže, to znamená při chladu nebo nějakém jiném podráždění. Toto je tedy adekvátní struktura, které na perineu, ale potom také v oblasti tedy skrota říkáme tunika dartos. Fascia spermatica externa je ekvivalentem fascia superficialis abdominis a pod ní potom se nachází musculus cremaster. Ten musculus cremaster je z části deriváte musculus obliquus internus a transversus abdominis, to znamená těch dvou hlubších svalů břišní stěny, laterální části břišní stěny. Fascia spermatica interna pak je to, co nazýváme fascia endoabdominalis, to znamená ten prostor, který je mezi vlastní stěnou břišní svalovou a peritonální výstelkou. A tunika vaginalis testis odpovídá peritoneu. Účel toho skrota je ten, že varle, aby bylo schopno správně tvořit spermie, potřebuje nižší teplotu, než je tělesná teplota uvnitř. Řekli jsme si, že kolem ledvin se může tělesná teplota vyskytovat až kolem 39 stupňů za normální situace. Přitom víme, že normální tělesná teplota, pokud jí měříme v podpaží, v ústech nebo v rektu, je 37 stupňů, tak ta jádrová je vyšší. A varle potřebuje nižší ještě teplotu, než je tato v těch povrchových částech těla. Proto to varle máme. Existují situace, že to varle nesestoupne, že zůstává někde na cestě, a to buď v pánvi, anebo v třísilném kanálu. A u takových varlat, u těch nesestouplých, u chlapců malých se po nich pátrá, protože vyšší teplota pro to varle neznamená jenom ztrátu funkce, ale taky je to nebezpečné z toho důvodu, že tam vznikají maligní nádory. To znamená zhoubné nádory varlete mnohem, mnohem častěji, než situaci, kdy to varle je na správném místě. Takže to je skrotu. Teď jsme se dostali vlastně na varle. Takhle je otevřené celé skrotum. Tady uvnitř máme tu dutinu, to je tunika vaginalis. A celé varle má na povrchu bělavou tkáň. Jmenuje se tunika albuginea. Podobná bělavá tkáň je i na povrchu vaječníku. Tím jsou si tyto dva orgány velice podobné. A uvnitř varlete ta tunika albuginea, je to zelené na tomhle obrázku, je taková, že do ní jsou potom zavzaty jednotlivé lalučky, lobulí testis. To jsou vlastně vlastní jednotky funkční toho varlete. Ty lalučky sami o sobě obsahují velké množství zakroucených seminiferních, tedy semenotvorných kanálků, tubulí seminiferi contorti. Ty jsou velice, velice stočené. Varle jich obsahuje asi 400-600.
A tam dochází tedy k tvorbě a maturaci spermií. Nakonec se jednotlivé ty kanálky zakončují krátkými rovnými kanálky, kterým říkáme tubulí rektí, a vstupují do oblasti, kterému říkáme mediastinum testis. Mediastinum testis obsahuje dvě části. Jednu je réte, síťovitá struktura, a další je odvodná část, což jsou ductuli efferentes testis, což jsou kanálky, které odvádějí už tedy spermie ven z varlete. Ta tunika albuginea, jak vybíhá uvnitř do toho varlete, tak vytváří tedy pochopitelně ta septa. V horní části varlete, na jeho zadní stěně, když ta varlata leží, jak se jim to zlíbí v tom skrotu, jsou kanálky, které už směřují ven z varlete, a to jsou kanálky, kterým teď říkáme ty ductuli efferentes, a dávají potom vznik velmi zavinuté struktuře, kterou je hlava nebo hlavička, to znamená kaput, epididymis. Co to je? To je nadvarle. Nadvarle je tubulární orgán, který trošku připomíná spermii svým tvarem. Má tedy hlavu, tělo a pak ocásek. Z toho ocásku se pak zbíhá, nebo zbíhají ty jednotlivé tubuly do jednoho jediného vývodu z celého epididymis, a to je ductus deferens. To varle má tu hlavičku jakoby na horním pólu toho varle, to nadvarle má hlavičku na horním pólu varlete. Celé to tělo se odvíjí a obkružuje tu zadní část, tu mediastinální část varlete, a ductus deferens pak směřuje směrem nahoru a dál se dostává do inguinálního kanálu a tudy pak do pánve, to znamená do pánevního prostoru, a odtud, jak jsme včera viděli a dneska si to ještě zopakujeme, se připojuje k vesika seminalis a společně přes ductus ejaculatorius ústí do močové trubice. Celý ten orgán je tedy potom svalovou pumpou, která pumpuje sperma, lépe řečeno tu jeho část, která se tvoří ve varleti, do močové trubice. Jak jsem říkal, ta fáze vývoje varlete je taková, že se vyvíjí někde v zadní části dutiny břišní, kterému říkáme retroperitoneum, a postupně je stahováno dolů a ta část, které říkáme anulus inguinalis profundus, se postupně zaškrcuje a vzniká tam vertigium processus vaginalis, to znamená vertigium je, co to je asi vertigium, vertigo, závrať se tomu říká, točení, je to zatočení celého toho, a tím jak rotuje, tak se zaškrtí, a když se dobře zaškrtí, tak se uzavře ten processus vaginalis. A podle toho, když najdete u dítěte, že nemá obě varlata v šourku, tak je třeba po nich pátrat. Protože existují situace, kdy je anorchismus. Co to je anorchismus? To je situace, kdy nejsou varlata vytvořena vůbec, což stát se může. Pak jsou to situace, kdy je vytvořeno jenom jedno varle, to je monorchismus. A pak máme důležitý pojem, kterému říkáme kryptorchismus. Jedno varle jsme nenašli. A musíme ho hledat, a ono, protože není moc veliké u těch malých dětí, tak může být trošku větší než uzlina lymfatická a vyskytuje se někdy na celé té trase toho sestupu.
Takže proč se to hledá, to už jsem vám řekl. Ten sestup toho varlete je tedy zevnitř z dutiny břišní přes kanál inguinální. Pozor, neples inguinální kanál s lacuna vasorum a lacuna musculorum. Vše se nachází v inguinální oblasti, ale canalis inguinalis je tedy tubulární útvar, který směřuje šikmo zhora dolů z laterální strany mediálně a ústí tedy do šourku. V tom inguinálním kanále pak nacházíme takzvaný semenný provazec, funiculus spermaticus. To je komplexní struktura, která v sobě zahrnuje takové dvě hlavní skupiny struktur. Obě jsou seskupené kolem centrální struktury. Jedna centrální struktura je ductus deferens a druhá je arteria testicularis. A pozor, obě tyto struktury z toho semenného provazce směřují jiným směrem. Můžeme říct, že tedy přes arteria testicularis teče krev dovnitř, ale budeme to brát jako, že jdeme ze skrota nahoru. Máme vlastně jednotlivé ty vrstvy celého toho funikulu stejné, jako jsou v oblasti skrota. Na povrchu je fascia spermatica externa, máme tam musculus cremaster. Musculus cremaster je tedy derivátem těch vnitřních dvou vrstev svalové břišní stěny. Postupujeme-li dál, tak máme uvnitř cévy, které jsou součástí jakoby vyživování břišní stěny. Pak následuje fascie další, která odděluje vnitřní prostor, to je fascia spermatica interna. A uvnitř fascia spermatica interna nacházíme několik struktur. Bohužel tři z nich se jmenují plexus. A jak je nám už známo, ne všechno, co je plexus, je žíla a ne všechno, co je plexus, je nervová struktura. Tak, teď si vezmeme ty dvě centrální struktury. Ductus deferens, také se někdy říká vas deferens. Ductus deferens je svalový orgán, který má délku 35 až 40 cm a šířku 2 až 3 cm. Říká se, že je tuhý jako husí brk. To znamená, je to tuhý orgán, který nekolabuje. A je svalový, protože je schopen pumpovat produkty varleté do močové trubice. S ním běží ductus, arteria ductus deferentis a samozřejmě žíla a je obklopen plexus deferentialis. Pak máme arteria testicularis a arteria testicularis je obklopena plexus spermaticus a žilní pleteň, která je uvnitř, je velmi rozsáhlá. Někdy se může z ní vytvářet i varikózní komplex, to znamená, znáte křečové žíly určitě na nohou, už jsme o tím mluvili, tak podobné křečové v úvozovkách žíly mohou být i v tom plexu, v tom funikulu a dokonce potom i na povrchu varlete. A to je plexus pampiniformis, velká žilní pleteň. Překrvení a varixy v tom plexus pampiniformis mohou vést k jedné důležité problematické věci. Řekli jsme si, že varle potřebuje 32 až 35 stupňů Celsia k tomu, abychom měli správnou maturaci a vývoj spermií. Pokud tam prochází příliš mnoho krve, tak se stává, že ta teplota je příliš vysoká a vede to k nedostatečné tedy tvorbě viabilních
tedy životaschopný spermí. Tak, celkově tedy do oblasti šourků vedou tři systémy cév. Jedna je testikulární. Arteria testicularis je párová tepna vycházející z takzvané subrenální aorty, laterálně kousek pod renálními tepnami a doprovází plexus pampiniformis. To je tepna, která zásobuje vlastní varle. Jak tady vidíte, zásobuje celé varle. A kolem toho cévního systému, nebo té arteriálního systému, se vinou ty jednotlivé žíly, které tvoří ten plexus pampiniformis. Ductus deferentis, arteria ductus deferentis, vede kolem ductus deferens. A napojuje se z části teda na ten systém anastomozami. A poslední z nich, z těch systémů, je na povrchu a to je arteria cremasterica. Arteria cremasterica je tedy derivátem cévního zásobení břišní stěny. A je doprovázena přes vena cremasterica. Tak, teďko vztah potom těch jednotlivých trubicovitých struktur v pánvi. Řekli jsme, že ductus deferens vyvede sperma přes canalis inguinalis, tam se obtočí, tadyhle vidíte ten trn, toto je arteria epigastrica. Inferior, dolní epigastrická tepna, kolem ní se zahne a směřuje, křižuje tedy pánevní cévy, zevní pánevní cévy, a směřuje do pánve. A tam projde mezi ureterem a močovým měchýřem a spojí se potom dál, nebo připojí se k vývodu semenného váčku. Na konci, těsně předtím, než se spojí, je vytvořená ampula ductus deferentis. Takže to je průběh celého toho ductus deferens. Ductus deferens a vesicula seminalis. Ten ductus deferens probíhá laterálně kolem močového měchýře a proběhne, teď se díváme ze zadu, takže tohle je ureter, močový měchýř a proběhne mezi tím ureterem a močovým měchýřem. Tady ještě jednou zdůrazňuji vaso epigastrica inferioris. Ten ureter tedy drží jako takovým háčkem, podbíhá ten ductus deferens a na konci vidíme to rozšíření, které má takovou jakoby spirálně zhuštěnou svalovinu. A tu část, kterou máme terminálně, tady to vidíte, jak to vypadá vevnitř, nazýváme ampula ductus deferentis. Ta má svou stopku nebo konec a ta se potom připojuje k vývodu žlázy, která se nazývá vesicula seminalis. Ta vesicula seminalis má tedy svůj krátký vývod a k němu se připojuje vývod, který je z té ampuly toho ductus deferens. Tam se spojí a vytvoří krátký vývod, kterému říkáme ductus ejaculatorius. To vlastní ústí toho ductus ejaculatorius je dovnitř do močové trubice společně s tou druhou stranou párovou v místě, kterému říkáme colliculus seminalis. A tam se setkávají cesty tedy vývodu pohlavních a vývodu močových cest. Je to tedy v prostatické části uretry.
Dostáváme se tedy do prostatické části uretry. Ta je vlastně takovým hřbetem dorzálně, kterému říkáme crista uretralis, nebo obsahuje crista uretralis, na nějž ústí colliculus seminalis na jedné a na druhé straně, a pak tam ústí utriculus prostaticus, což je orgán homologní úteru. Protože embryo se vyvíjí stejně na začátku, ať je mužského nebo ženského pohlaví podle karyotypu, a vyvíjí se různými stimuly. O diferenciaci pohlaví toho plodu vám řeknu jistě zasvěceně embryologové. Pokud se tedy vyvine mužský fenotyp, jaký je rozdíl mezi karyotypem a fenotypem? Karyotyp je předpis a fenotyp je výsledek. Jo? Takže pokud se vyvine mužský fenotyp, tak máme ty části, které jsou ženské, rudimentární, vice versa u žen. Takže to, co zbylo z toho původního základu úteru, je utriculus prostaticus. Jsou tam potom tedy dva vývody, ductus ejaculatorii, a poslední, co tady je tady asi 40 dalších vývodů, které jsou drobné žlázky, které jsou součástí velké komplexní žlázy, které říkáme prostata. Takže to je ta uretra v oblasti prostatické části. A to už víme, kde jsme v tomhle místě. Tady je vzadu ta krysta jde potom jakoby na spodní stranu, kde se rozdvojí, a máme močovou trubici, která prochází přes penis. Víme už, co je to fossa navicularis, a pak je zevní ústí. Teď prostata. Další orgán, který je velice podstatný. Velice podstatný z toho důvodu, že může být a je velice často sídlem nádorového onemocnění. A když není sídlem nádorového onemocnění, tak těm zbylým mužům dělá stejně problémy, protože zvětšováním dělá problémy s močením. Takže prostata je opravdu orgán, který stojí za to. Ne, že by tedy varlata nebyly cílem nádorů, velice často jsou u mladých mužů cílem nádorového bujení, ale naopak má onkologie obrovské úspěchy v léčbě těchto onemocnění dneska. Takže o prostatě. Je to žláza, která obemyká začátek uretry. Klasicky se popisuje 5 laloků, na to rovnou můžeme zapomenout, protože to je stará klasifikace, která je neúplně smysluplná. Je tvořená ta žláza asi 30 až 40 jednotlivými žlázami a jejich vývody jsou přímo do uretry. To znamená, prostata nemá jeden vývod, prostata těch vývodů má tedy 30 až 40. Prostata má tvar, který připomíná kaštan. A prostata má svůj apex, tedy hrot. Ten apex směřuje dolů, směrem k ústí, tedy zevnímu, té uretry prostatické do oblasti membranózní. Rozlišujeme tedy u prostaty zóny, které říkáme. První je anteriorní fibromuskulární stroma. To je tkáň, která je vlastně bez jakéhokoliv ohraničení jednoznačného proti zevnímu. Je vlastně taková kondenzovaná tkáň vazivová na povrchu, která přímo přirůstá až k močovému měchýři. Pak máme další zónu, kterou bychom definovali jako periuretrální zónu. Periuretrální zóna je velmi úzká, ale je to ta zóna, která tvoří osu celé té prostaty. A pro nás jsou teď důležité tři další struktury. A co se v nich vyskytuje a jaký problém tam může vznikat. Zevní zóna je takzvaná periferní. Ta periferní zóna se vyskytuje především vzadu, ale zabíhá i dopředu. A za normální situace u mladých mužů, to znamená ve věku vás,
je výrazně větší, než je ta zbylá část té prostaty. Je tvořena tedy žlázami. Takže jsem tady zaškrtal přechodovou zónu. Periferní zóna. Žlázy. Takže žlázy. Pak máme zónu, která je centrální, ta je uprostřed. A v té centrální zóně máme, jak vidíte, vývody vesica seminalis a ductus deferens, to znamená, tudy prochází do toho kolikulu ductus ejaculatorius. To je ta centrální zóna. A máme zónu, která je přechodová. A přechodová zóna, teď všechno smažu a jenom obkroužím jí. Přechodová zóna je zde. A u mladých mužů je velice malá. Obsahuje vlastně hladkou svalovinu, která nějakým způsobem ovládá zase vypuzování těch prostatických exkretů, nebo sekretů správně, do spermatu. U starších mužů, to znamená od věku 50 let, to znamená už v té zóně sem, se začne postupně u některých jedinců, ale velké většiny jedinců zvětšovat, a může dosáhnout i takové obrovské velikosti, že zatímco ta normální prostata má nějakých 20 třeba mililitrů, tak ta přechodová zóna se může zvětšit třeba na 180, 200 mililitrů. A tím pádem, tím tlakem, který tady je, začne tlačit na jednak uretru, ale zejména na ten přechod uretry, nebo začátek uretry, s močovým jichýřem a ovlivňuje také sval, o kterém jsme včera mluvili, který umožňuje otevírání té uretry. Proto hypertrofie té přechodové zóny má za následek tedy u mužů poruchu vyprazňování močového měchýře se všemi ostatními dalšími následky. Na druhou stranu ta periferní zóna také není úplně taková beránčí povahy, protože tam vzniká velice často karcinom. A ten karcinom u muže je velice častou nádorovou entitou. Nad 80 let přes 95% mužů má tkáň karcinomu prostaty v prostatě. Nicméně ty už většinu nezabíjí. No, ale to však je vlastně významný, protože od 1. ledna v České republice se rozbíhá aktivní screening karcinomu prostaty u mužů od 45 let výše. Takže karcinom prostaty je v populaci v Evropě a v Severní Americe nejčastější diagnostikovanou malignitou u mužů. A v České republice je to druhá nejčastější příčina smrti na onkologickou diagnozu po karcinomu plic. Tak abychom si ještě jednou zopakovali, jak ta prostata vypadá, tak máme uvnitř tedy tu zónu, které říkáme periuretrální. To je osa té prostaty. Ten předchozí obrázek je hodně schematický. Tenhle, který je tady, je realistický v tom, jak ta prostata je ve skutečnosti uložená v pánvi. Protože ten apex nesměřuje kolmo dolů, ale dopředu a dolů. Centrální zóna, kterou máme potom vzadu a dole, je ta, která obsahuje tedy ten vývod pohlavního systému. Na něj navazuje tedy kolem ten centrální zóny, zóna přechodová, která je za normální situace malá a kolem ní potom je velká žlazová tkáň, kterou tvoří ta zóna periferní. Ale ve chvíli, co se stane, když tato oblast se začne zvětšovat,
Za prvé začne utlačovat tu zónu periferní. A teď nemaluju nerealistický obraz v poměru. Tak vidíte, co se stává. Ten tlak na tu uretru znamená, že tady dojde k obstrukci vyprazňování té močové roury. Takhle to vypadá u člověka středního věku, který už má hypertrofii té adenomyomatózní, hypertrofii té přechodové zóny. Tohle je ta přechodová zóna, tohle je nebo transitorní tedy, a toto je periferní zóna. Na magnetické rezonanci mají úplně jiný obraz. A tadyhle pak vidíte, jak ta uretra najednou je zahnutá a ještě tím tlakem tady přeštípnutá. Tady bychom pak viděli začátek semenného váčku. Jo? A tady asi dobře tušíte, kde pokračuje uretra. No a tady potom máme ještě tedy bonusově k tomu u jiného pacienta, to je karcinom. Topografie prostaty je významná z toho důvodu, že za prvé víme, že může dělat obstrukci, její problém, a pak také, kde je uložena. Ona je uložena mezi močovým měchýřem a pánevním dnem a zevně je obklopená musculus levator ani. Sama prostata nemá vytvořenou kapsulu. Má něco, čemu, i když se říká kapsula, není jednolitá obálka celé té prostaty, jako známe kapsulu ledviny nebo jater. Ale ta pseudokapsula je tvořena několika listy. Důležitý je levátor ani a jeho fascie, která je z laterální strany. Levátor ani je nálevkovitý centrální sval pánevního dna a ze strany tedy obklopuje tu prostatu. Vzadu potom máme tukovou tkáň, kterou odděluje se prostata od rekta. A je to širší fascie, která se jmenuje denonviliérova. A ta fascie denonviliérova obsahuje cévy, tuk a potom dorzálně pak najdete fascie, kterou už bychom mohli teoreticky znát, a to je mezorektální přední fascie. Přední mezorektální fascie. Laterální ty prostatické fascie jsou tedy fascie, které de facto souvisí s tím levátorem ani a přechází do nich i ta laterální fascie rektální. Důležité je, že cévy a nervy, které prochází v tomhle místě, v tom úhlu, který je u periferní zóny, tohle je tedy periferní zóna, tady máme centrální zónu, tady periuretrální, takhle bychom měli asi fibromuskulární stroma a tohle je transitorní zóna. Problém je, že ty nervy a cévy, které běží po zadní straně prostaty, nejsou to jenom cévy a nervy pro prostatu, ale jsou také pro dolní část rekta a pro penis. Jsou to tedy nervově cévní struktury nutné pro správnou funkci vyprazňování močového měchýře, vyprazňování rekta a penilní funkce. Proto se velice zvažuje, jakým způsobem a zda je vůbec možné operovat prostatu, protože toto je místo, které je vulnerabilní. Zaprvé tam mohou vrůstat i nádory. Tenhle roh totiž není úplně dobře kryt tou fascií, a také se i patologové přou o to, co znamená invaze do tohoto prostoru. Nervově cévní svazek, který urolog může ušetřit, může se pokusit ho ušetřit, anebo ví, že ho ušetřit nemůže. A proto také musí potom tomu pacientovi správně vysvětlit, že poškození této části, toho nervově cévního svazku, může dojít k poruchám vyprazňování, to znamená inkontinenci, anebo naopak retenci. U střeva je to inkontinence vždycky, u močového měchýře to může být teda také retence. Na druhou stranu může také potom ten muž mít poruchu erektilní funkce. Tím se dostáváme k poslední části pánských orgánů, a to je penis.
Penis je tedy zevní část pohlavního ústrojí mužského a rozlišují se na něm základní struktury. Má glans a tělo, glans a korpus. A korpus zahrnuje. Corpus spongiosum a corpora cavernosa. Na tomhle řezu přes penis vidíme, jaké má tedy části. Ten penis má dvě kavernózní tělesa. Ta dvě kavernózní tělesa jsou schopna se naplnit a přeplnit krví a být pevná a je pochopitelně oporou při erekci a inseminaci. A měkčí těleso, které je na té dolní straně nebo dolní okraji penisu, je houbovitá struktura, corpus spongiosum. A corpus spongiosum má uvnitř sebe uprostřed uretru. Je tedy nejenom podporou, ale taky ochranou té uretry. A je asi na straně, proč je měkká ta část, aby nebyla poraněna. Protože při koitu určitě, pokud by nebyla houbovitá, měkká, k poranění by mohlo dojít. To jsou součásti tedy penisu. Ten korp, nebo to tělo, nebo těleso houbovité, pokračuje ovšem ventrálně, žaludem, glans a dovnitř, do pánve, cibulovitým rozšířením, kterému se říká bulbus. V tom bulbu ústí bulbo-ureterální žlázky, o kterých jsme mluvili včera. Penis sám o sobě je zevně kryt kůží a ta kůže vytváří duplikaturu. Uvnitř duplikatury je uschován glans. V té duplikatuře říkáme prepucium, předkožka. Velice důležitá struktura, která může anebo nemusí být problematickou část. Víte, že některá etnika dělají cirkumcizi, obřízku, což v tom prapůvodním smyslu slova byla prevence všech možných problémů, které mohou vznikat v této oblasti, protože to je intimní část, tak ne vždycky muži se nechají dobře vyšetřovat, někteří se stydí, když tam mají problém zásadní, ale v každém případě i tohle by mělo být součástí normálního běžného vyšetření, zejména preventivního potom, protože existují nádorová onemocnění, která vznikají uvnitř, nebo chronické záněty a tak dále. Víte, že existují sexuálně přenosné choroby a další jiné věci. Takže prepucium je důležitá struktura, kterou není třeba tedy opomíjet. A o fosa navikuláry jsme mluvili. Penis sám o sobě je zásoben hlavně z arteria dorsalis penis, která běží po povrchu a zásobuje potom tedy corpora cavernosa. To zásobení je takové, že původní zásobení celého zevního genitálu, kromě kožního krytu, je z tepny, které říkáme arteria iliaca interna. Přes tu arteria iliaca interna krev teče do její terminální větve. Ta terminální větev se nazývá arteria pudenda interna. A pudenda interna probíhá alkokovým kanálem a u tedy musculus obturatorius internus, kde se z ní oddělují větvičky pro dolní část rekta a na konci se dělí na důležité tepny, a to jsou tepny, které zásobují arteria dorsalis penis, běží po celé dorsální straně penisu na dorsálním žlábku a profunda penis vniká a zásobuje tedy vnitřní struktury corpora cavernosa. Další odbočky jsou do oblasti skrota a to skrotum je tedy zásobeno zevně těmi skrotálními větvičkami.
Ale to jsou samozřejmě větve, které nezásobují varle. To jsme si řekli, že je něco jiného. Perineum masculinum. Perineum masculinum neboli hráz mužská. Hráz je prostor, a to už přednášek, které jste si možná po ně podívali, nebo se na ně podívejte, je prostor mezi hřitním otvorem a vývodem močových cest. U nás tady vývod močových cest zatím není jenom malován. A celý tenhle ten prostor je tedy perineum. Vepředu v perineu je membrána, která odděluje vlastně pánevní prostor od toho zevního prostoru. A u muže se tam vyskytují dvě důležité struktury. Za prvé je tam bulbus penis, o kterém jsme mluvili. A ta corpora cavernosa vybíhají v krus. A to krus se uchycuje na vnitřní stranu os pubis. Jsou obklopeny tyto dvě struktury penisu svalovými, příčně pruhovanými strukturami. A je to sval, které nazýváme ischiocavernosus a bulbospongiosus. Bulbospongiosus je ten sval, který obklopuje bulbus, ischiocavernosus, to krus. Takže tak je penis ukotven vlastně v dané pánevní struktuře, nebo už ne pánevní, perineální struktuře. Ženské orgány. Já se domnívám, že ženské orgány jsou snazší popsat, snazší pochopit jejich fungování, protože je to na snadě a každý si to zopakuje xkrát. Protože gynekologie je velikánský obor, urologie je také důležitý velký obor, ale ty mužské orgány většinou jsou takové trošku v tomhle opomíjené. Ženskými orgány jsou, a budeme postupovat ve stejné logice, ta hlavní žláza, tedy pohlavní žláza, je ovárium. Ovárium vaječník. Vaječník má tvar a velikost mandle. Dlouhá osa asi 3 cm, což odpovídá, že ho té mandly. A má na povrchu opět tunika albuginea. Pak máme dvě součásti toho vaječníku. Kortex, kůra, která obsahuje pohlavní buňky, a pak medula, což je řídké vazivo a cévy. Medula je tedy uvnitř a kortex je na povrchu. Samo to ovárium je zavěšeno v mezováriu, v duplikatuře, které je připojeno k dalším ligamentózním strukturám, které budeme si ještě dnes jmenovat, to je ligamentum latum uteri. Je to v podstatě její dorzální prodloužení. Ligamentum latum uteri je duplikatura peritonální, ve které visí uprostřed pánve, tedy, nebo je zavěšená děloha. Pak máme dvě části, a na kterých je zavěšeno, to je ligamentum suspensorium ovárií, to je závěs toho ovária, a pak zbytkové ligamentum, které se nazývá ligamentum ovaricum proprium, vlastní, to je zbytek gubernákula. Gubernákulum je také u muže a je to vlastně fixační bod, který vytahuje při tom vývoji tu pohlavní žlázu do té definitivní polohy. U varlete ho vytáhne až do skrota, u ovária zůstává fixováno ovárium v dutině. Peritoneální. Ale do té dutiny peritoneální se dostává sekundárně. Jako jsme měli, že duodenum se sekundárně dostává z peritoneální dutiny ven, tak tady naopak ty ženské pohlavní orgány se vchlipují dovnitř do té peritoneální dutiny a tím vchlipováním vytváří ty duplikatury. A pak máme cévy, které zásobují váza ovarika. Váza ovarika vstupují do toho ovária z podobné výše, jako jsou testikulární cévy, to znamená z aorty anebo dolní duté žíly pod renálním cévním svazkem. To ovárium tedy vypadá následujícím způsobem. Cévy vstupují dovnitř, do té meduly, na povrchu máme kortex.
Kortex obsahuje spoustu původně zárodků o vajíček, to znamená oocytů. Budete si xkrát vyprávět a určitě na histologii a embryologii mnohokrát, že existuje jakýsi vývoj, který je od primordiálních, tedy předběžných, prapůvodních folikulů, kdy ten folikul se postupně zvětšuje, zraje v něm vajíčko, vytvoří se oocyt a pak následuje tvoření sekundárního folikulu, kdy se vytvoří dutina a v terciálním folikulu, takzvaném gráfově folikulu, je vevnitř tekutina, v něm prominuje v takovém brdéčkovitém útvaru vajíčko, zvětšuje se neustále objem té tekutiny, až se vytvoří velké antrum folikulí a z antra folikulárního, ze zralého gráfova folikulu při ovulaci dojde k ruptuře té stěny a z ruptury té stěny dojde vyplavení tou tekutinou vajíčka ven a vajíčko, který potom nějakým způsobem dál putuje, je uchopeno vejcovodem a putuje do dělohy, ale do dělohy buď doputuje a už k ničemu není, anebo během toho své pouti vejcovodem je oplodněno. Další vývoj toho folikulu je takový, že vzniká corpus luteum, tedy velice důležitý zdroj progesteronu. A progesteron je buď tvořen pouze pro ten daný cyklus, dojde-li k nidaci oplozeného vajíčka a vzniku těhotenství, tak 3 až 4 měsíce ještě to corpus luteum funguje, pak odumírá a zbytek produkce potom přebírají ostatní tkáně, které se vyvíjejí. Corpus luteum se postupně zmenšuje, někdy z ní vzniká i cysta a nakonec vznikne jizva, které říkáme corpus albicans. Corpus luteum je žluté z toho důvodu, protože obsahuje velké množství cholesterolu jako prekurzoru těch pohlavních steroidních hormonů. A je žluté stejně ze stejného důvodu, jako víte, že žlutý je žloutek vajíčka. Jo, to znamená, ten cholesterol má takovou žluto-bílou barvu. Oocyt je vůbec největší buňka v lidském těle, co se týče průměru. Jinak objemově možná ho předčí některé neuronální struktury. Tak co se pak stane s tím vajíčkem? Vajíčko je vyplaveno ven a je zachyceno takovou sasankoidní, polypoidní strukturou, které říkáme tuba uterína. Tuba uterína je trubicovitý orgán, který má v podstatě nálevkovitý tvar, je na konci tom abdominálním vybaven vstupem, kterému říkáme oscium abdominale, a dál pokračuje jako nálevka v infundibulum. Na konci toho oscia jsou právě ty sasankovité, teď myslím sasanku mořskou, chapadlovité výběžky, kterým říkáme fimbrie. Ty fimbrie vlastně jsou schopny svými peristaltickými pohyby uchytit to vajíčko, zachytit a vtáhnout ho do sebe, protože peristaltické pohyby plus pohyb řasinek uvnitř toho vejcovodu je takový, že vedou směrem k děloze, tak to vajíčko začne putovat. A někde na té cestě se setká anebo nesetká se spermí a dojde k oplození nebo nedojde k oplození a potom dál k nidaci. Ten vejcovod má zhruba v délce 5 cm tu ampulu, ta je širší 10 mm. Pak se dostáváme do oblasti istmu. Ten istmus je v 3 cm velice úzký, 1 až 5 mm, a tam nejčastěji vznikají po chronickém zánětu srůsty, a proto tam tudy potom nemohou třeba vajíčka procházet a může to být základem tedy neplodnosti. To je tato oblast.
istmus. A poslední je pars intramuralis, to je část, která běží přes myometrium, je velice úzká, 0,7 mm, ale velice krátká. A navazuje dál ústím do uteru, oscium uterinum do uterus. Ta tuba uterína, tak je nazývána falopí, má vevnitř cylindrický řasovinkový epitel, který hýbe těmi řasinkami tak, aby její obsah té tuby byl posouván směrem do kávu uterí. Zároveň jsou tam longitudinální řasy, které navádějí to vajíčko správným směrem, pochopitelně. Muskulární vrstva je vnitřní cirkulární až spirální a zevní je longitudinální. To znamená podobná jako v trávicí trubici a posouvá tedy to vajíčko, posouvá peristaltickými vlnami a potom už tedy ne vajíčko, ale třeba nějakou už vývojovou část embrya do toho kávu uterí. Na povrchu je potom tunika serosa, protože jsme si řekli, že je sekundárně, intraperitonálně vstrčen ten orgán vaječný, stejně tak ta tuba. Uterus sám o sobě je velice snadné nakreslit. Je to hruškovitý orgán, který má hranu, dno, margo, fundus, vybíhá v rohy, kornu, velká část uvnitř je korpus, pak máme část, které říkáme istmus, pak máme část, který je nazýván cervix, krček, a kanále, který probíhá při pokračování kávům, se nazývá canalis istmi a canalis cervicis. Takže děloha je vlastně dutý orgán, který je původně zakládán párově a vzniká potom fúzí takovýto u člověka tvar dělohy. Děloha sama u člověka je taková, jako ji vidíte tady, když byste se podívali do králičí dělohy, tak králičí děloha vypadá přibližně takhle. Je to uterus bicornis. A taková jenom poznámka historická. V době 16. století soupeřily mezi sebou dvě hlavní vysoká učení lékařů. Jedna byla ve Francii v Montpellier a druhá byla v Padově a v Bologni. A v Bologni působil velký Andrea Zesalius, což byl teda původem Vlám. A ten nikdy nepitval ženu. A proto popsal, že žena má uterus bicornis. A Francouzi se mu smáli, protože Francouzi jsou vždycky odvážnější než všichni ostatní. A ty pitvali potajmu i odsouzené ženy, anebo ty, které zemřely a věděli, že žena má už v 16. století ten tvar dělohy, který máme. Ale bohužel ten vývoj je zase tak komplikovaný, tak se můžeme setkávat i s různými anomáliemi, které vedou u té infertility k jiným problémům, než jsou ty problémy třeba průchodnosti vejcovodu. Tady máme problém v tom, že může vzniknout něco, co brání přirozené nidaci toho vajíčka. Takže my rozlišujeme různé typy. Nejčastěji ten bicornis, může být septus, subseptus, septus, nebo dokonce jsou vytvořeny i dvě nezávislé ty dělohy, což máme tady, tomu se říká didelfis, že delfis je děloha řecky. A tady máme takový jeden uterus didelfis, což jsou vytvořeny vlastně dva čípky, dvě děložní těla, náhodně nalezený u magnetické rezonance. Vidíte, že ta děloha, máme tady dvě, jedna vlevo, druhá vpravo.
Jaká je struktura dělohy? Budeme postupovat zevnitř ven. Vevnitř je slizniční vrstva, které říkáme endometrium. Endometrium chybí submukóza. To znamená, že to endometrium přímo začíná v myometriu, v synech mezi jednotlivými částmi svaloviny. Myometrium má velmi bohaté cévní pleteně a ty cévní pleteně jsou prostoupeny v spirálních závitech toho myometria. A důvod je takový, že při porodu děloha se nejprve při těhotenství natahuje a ta spirální struktura té svaloviny umožňuje natahování té děložní stěny, zeslabování, natahování. Zároveň dochází ke si hypertrofii té svalové tkáně. Můžeme to trošku připomenout si, že podobně se chová močový měchýř, který to vykonává, ten pohyb xkrát za den, ale děloha jednou za 10 měsíců. A při kontrakci právě ty cévy, které prochází mezi těmi jednotlivými závity těch svalových spirál, jsou zacvaknuty při kontrakci. A cituji tady profesorku Hladíkovou z 80. let, která nám říkala vždycky, a to je pěkný název, že se zacvaknou tím svalem jako peánovou svorkou. Proto nedochází k velkému krvácení při porodu, při odloučení placenty. Ne, že nedochází, ale nedochází k velkému krvácení. Následně máme zevně obaly na té děloze. Tedy máme endometrium, myometrium. Máme dva důležité termíny. Jednomu říkáme parametrium a druhému říkáme perimetrium. Parametrium je po stranách dělohy. Po těch laterálních stranách. Je to vazivo a vazy. A je tam vlastně přítomen ten závěsný aparát. Duplikatura peritoneální. A tam je řídké vazivo, není ho mnoho, ale není tam děloha, děložní stěna, kryta na povrchu nijak, jenom vazivem. Naproti tomu perimetrium je na fundu, přední a zadní stěně a tam těsně naléhá peritoneum na tu dělohu a tvoří hladký, lesklý povrch, jako na střevě, jako na horní části močového měchýře na játrech. Takže děloha je z velké části kryta peritoneem, ale po stranách je právě to, co je nazýváno parametrium. Kromě jiného tam probíhají také důležité cévy a v neposlední řadě je to místo, kudy se šíří nádorová onemocnění dělohy do okolí velice často. A je to limitující faktor, jak je třeba operabilní karcinom děložního čípku. To parametrium si můžeme představit tak, jak je tady zamalována právě ta céva. Zásobení dělohy a vaječníku je relativně komplikované, probíhá ze dvou cév. Jedna je arteria uterina a druhá je arteria ovarika. Arteria ovarika je z abdominální aorty a arteria uterina je z arteria iliaka interna. Ty dva systémy jsou propojené. Ta arteria uterina dál zásobuje také vaginu a je třeba vědět, že krev tady může převzít, tu krevní zásobení převzít jedna z těch tepen. Arteria ovarika, která přichází do ovária, se velice časně větví a zabíhá do ligamentózní duplikatury, která je mezi vaječníkem a tubou a pak se zase zbíhá dohromady. Důležitý moment je, že v místě, kde je fixováno ovárium, probíhá ureter. Ten ureter běží za tímto. Když se na to dobře podíváte, tohle je něco, co odpovídá zbytku ductus deferens v uvozovkách. V tomhle místě konkrétně, kde je přichyceno ovárium, stěně pánevní. Probíhá vzadu ureter, je to místo, kde kříží tedy ureter ilické cévy. A je tam záhyb kolem té samé struktury arteria ovarika.
Proto toto je kritické místo, kde dochází při chirurgickém řešení problémů v pánvi gynekologických, podvazu arteria ovárika, avena ovárika a ošetření cév. A může tady dojít k poranění toho ureteru. Poranění ve smyslu přestřihnutí, částečné incizi nebo i podvazu. Když se tam dělá ligatura, ono tam není vždycky tak úplně ideálně vidět, může tam dojít ke krvácení a přitom může dojít právě k poranění ureteru. Tak si zapamatujte, že vulnerabilní místo gynekologické operace je místo, kde se podvazuje arteria avena ovárika. Samotná děloha prodělává cyklus, který je synchronizovaný, jasně synchronizovaný s ovariálním cyklem. Ten ovariální a endometriální cyklus je takový, že zraje-li primordiální folikl, vyvíjí se potom ten sekundární až terciální folikl, tady máme gráfu v terciální folikl, tak ten primordiální folikl zraje v době, kdy je už menstruace a začíná první bod, začneme regenerací. Po totálním odloupání nekrotického mrtvého endometria začne proliferační stádia. Nejdřív ta regenerace vzniká z toho endometria, které je schované mezi těmi zbytky svalů, proto tam také je důležité, že tam není ta bazální submukózní vrstva. Dochází k proliferaci až do bodu ovulace, kdy při ovulaci najednou dojde k stimulaci progesteronem a progesteronové stádium je sekreční stádium, kdy se vytváří hluboké žlázky toho endometria. Po době života toho žlutého tělíska, pokud nedojde k nidaci, tak dojde potom zase k náhlému poklesu hladiny progesteronu a ta sliznice nemá svou stimulaci, nemá svůj doping, a protože nemá svůj doping, tak dostane infarkt. A odumře, doslova do písmene. A začne menstruace a jsme zase na začátku, jsme na bodu nula, kde začíná regenerace. Fáze děložní sliznice jsou takové, že dny 0 a 4 je menstruace a den 28 je začátek ischemie děložní sliznice. Zhruba mezi 16. a 28. dnem je právě ta progesteronová stimulační fáze, kdy dochází k sekreci žlázek. Sekreční fáze tedy je pod dikcí progesteronu a proliferační fáze je pod gescí gráfova foliklu, kdy gráfu folikl produkuje estrogeny. Estrogeny tedy dělají růst sliznice, progesteron, žlázové změny a přípravu sliznice na nidaci. A potom najednou dojde k zrušení jakékoliv stimulace a když se doping zastaví, tak většinou ten sportovec pak skolabuje. Tak tady sportovec děložní sliznice skolabuje. Ono těch problémů, které jsou v gynekologii s vznikem a průběhem celého těhotenství je spoustu. Problém je také nidace oplozeného vajíčka. Nidace oplozeného vajíčka je neúplně správný termín, protože víme, že neniduje vajíčko, ale niduje už nějakým způsobem rozdělené vajíčko, primitivní tedy embryo. Ta nidace je obvykle v oblasti děložního těla, ale ta obvyklost je taková, že to je největší pravděpodobnost. Ale řekli jsme si, že existuje i nějaké zúžení. Nebo, když si představíte, že ty fimbrie neúplně chytře pracují a nechytí zrovna to vajíčko. A sperma může proniknout až do volné třeba dutiny břišní. A tam pak dojde k oplození. A ta nidace toho vajíčka pak může být na různých místech. Nejčastěji je to v tubě, méně často je to na ováriu a nejméně často je to na trávicí trubici. Nejnebezpečnější z těch situací je situace, že dojde k nidaci v tubě.
Pokud je mimo dělohu, tak tomu říkáme graviditas extrauterina. Ta extrauterinní gravidita roste a překoná určité kritické místo, kdy nafouknutím toho daného tubulárního útvaru Fallopova tuba není nekonečně elastická, dojde k ruptuře a k těžkému krvácení, protože tam dochází k vývoji tedy už cévního zásobení do toho plodu. A to je krvácení, které může ohrozit ženu na životě. V jakékoliv fázi jejího produktivního života, a nejméně se na to myslí u žen, kterým je kolem 40 let. Je to nebezpečná situace, která může vést během několika málo hodin k smrti exsanguinací. Sám jsem zažil takovou situaci u jedné sestry, kdy přišla do práce a nebylo jí dobře, bylo jí kolem 40 let, přišla tachykardická, bledá, opocená, točila se jí hlava a správným vyšetřením jsem byl tenkrát ve vašem věku, takže jsem to na ortopedii, když jsem tam chodil dělat sanitáře, a starší kolega okamžitě věděl, která by je, byť to byl ortoped, a poslal ji okamžitě na ultrazvukové vyšetření, kde se našlo velké množství tekutiny v dutině břišní a za hodinu byla na gynekologii, tenkrát na Slovanech, a byla operovaná. Je to opravdu nebezpečné onemocnění, které tu ženu může zahubit a velice rychle. To je tedy, pokud niduje v té tubě. To, co je na střevě, na tlustém nebo na tenkém střevě, není tak nebezpečné v té akutní fázi a je dokonce popsáno i několik těhotenství, které byly donosené do možnosti tedy to dítě života schopného. Protože chorion potom vniká do trávicí trubice, dělá to spoustu problémů, ale fakticky ta donosení toho těhotenství ve vzácných případech je i popsáno. Takže to si zapamatujte. Hlavně si zapamatujte graviditas extrauterina. Je to žena, která měla, většinou k tomu dochází v době, k tomu problému zhruba měsíc po té koncepci, takže ona má třeba lehce opožděné měsíčky, nebo je měla i v relativně normální době. Pozor na to. Svalstvo té dělohy, samo o sobě jsem řekl, že je spirálně uspořádané. V těhotenství dochází hypertrofii těch svalových snopců a rozestupují se ty závity. To znamená, z toho závitu, který byl velice hustě, se stává závit, který je řídce pleten. Samozřejmě není to jeden závit, je závitu X různými směry. Ony jsou ty závity pleteny na sobě velice důmyslným způsobem. To rozestupování těch závitů je tedy efektivním způsobem, jak se pak ten plod může vypudit. Tak, to jsme měli děložní tělo. Uvnitř je kávum, tam je malé množství tekutiny za normální situace a z děložní dutiny potom vystupuje takzvané orificium uterinum internum, nebo orificium uteri internum, což je vstup do kanálku, který nakonec vyústí ven do pochvy. Nejprve máme část, které říkáme istmus. Z istmu dál postupuje kanálek do oblasti cervikální. A cervix se dělí na dvě části. Uprostřed toho cervikálního kanálu je takové vřetenovité rozšíření a máme dvě porce. Jedné říkáme porcio supravaginalis a druhé vaginalis. Protože ten porcio vaginalis dívá se dovnitř do vaginy a vytváří tam takovou kruhovitou nebo prstenčitou strukturu. Tam zevně je tedy možné všude vidět ten cervix. A pak máme část, která je zevně kryta právě tím parametriem laterálně, ale ona i vepředu, protože vepředu už není krytá peritonem úplně tak hluboko. Nakonec máme ústí, které je zevní, a tomu se říká orificium uteri externum. A to zevní je u žen, které ještě nerodily, jako tečka, u žen, které rodily víckrát, tak štěrbinovitý charakter, někdy velmi široký už potom, štěrbinovitý charakter. To je pochopitelně, které rodily
vaginále, nikoli v sekcio Caesarea. Uprostřed toho, po tom čípku, je hlenová zátka. Tomu se říká corpus mucosum. Je to izolace, která izoluje vlastně vaginální prostředí, které je bohatě zásobeno mikroby, těmi dobrými někdy, ale bohužel i těmi špatnými. Že lactobacillus, který tam je běžně, může být nahrazen nebo suplementován jinými. Tak navazuje na vagínu a na její část, které říkáme fornix. Těm dvěma částem toho cervixu se také říká někdy ektocervix a endocervix. Proč to ekto-endo? Protože jedno je venku a druhé je vevnitř. Není tedy aspexí při gynekologickém vyšetření sledovatelné. Při dělotenství se děloha natahuje a je vidno, že ta spirální svalovina toho jeložního těla je ta hlavní, která se vytahuje. Takže se obrovským způsobem zvětšuje se až do druhého trimestru, ale v třetím trimestru se naopak, protože se zmenšuje tedy poměr mezi plodovou vodou a plodem, tak se ta děloha i poklesem svalů pánevních a hlavně rozšířením té části, které jsou v oblasti istmu, tam dojde k takovému vřetenovitému, nálevkovitému rozšíření, do kterého pak vstupuje část toho plodu, zejména to bývá hlavička, tak ta děloha vlastně v tom kraniokaudálním směru v třetím trimestru je výše než ve čtvrtém trimestru. Uvnitř dělohy také niduje, že to oplozené vajíčko nebo ve fázi už tedy dělení. A postupně se pak vyvíjí placenta, která přijímá spoustu funkcí, kromě jiného také funkci toho žlutého tělíska. Placenta je tedy ne maternální, ale fetální tkáň, která se vnořuje a vrůstá mezi jednotlivé ty klky a je tvořena tedy cévami, které se zbíhají do pupečního provazce a v placentě tedy se zbíhají dva systémy, jedné jsou vene umbilicales, která je potom jedna a vede krev, která je bohatá na O2 a dovnitř vedou dvě arterie umbilicales, tedy dvě, a ty vedou krev z těla, která je ochuzená, ale není okysličená úplně a ta druhá není zase úplně bez kyslíku, protože ta arteria umbilicalis je cévou, která vede z ilických cév a je tedy arteriální krev. Samotná děloha v tom prostorovém uložení má nějakým způsobem neúplně narovnanou osu. Normálně děloha v anteverzi, v anteflexi. Co to znamená? Anteverze je, že její fundus směřuje abdominálně, anteriorně, ventrálně a čípek je uložen dorzálně. A zároveň je tam úhel, který svírá osa toho cervikálního kanálu a osa děložní dutiny. Ten úhel anteverze je 90 stupňů, to je tenhle úhel. A ten úhel anteflexe je 140 až 170 stupňů. To ohnutí má jeden důležitý význam, protože tím ohnutím vzniká v oblasti fornixu
pochvy, takzvané receptáculum seminis, místo, kde se zachycuje sperma a odkud to sperma má možnost potom vnikat dovnitř do děložní dutiny, přes děložní dutinu ven, do, nebo ven, otázka, co je to ven nebo dovnitř, do tuba, kde dochází potom k té koncepci. Máme i situaci, že děloha je otočena. Máme takto vaginu a děloha je otočena dozadu. A tomu říkáme retroverze flexe. A v retroverzi flexi se často stává, že nedochází k dostatečnému uložení toho spermatu do toho místa správného a tím pádem k problémům s otěhotněním. A potom tedy se musí provádět ta koncepce jiným způsobem, většinou a lavaž. Tak, to jsou ty vnitřní struktury dělohy, tub a tak dále. Jak jsou uloženy ty dva orgány, nebo ty tři orgány uvnitř dutiny břišní? Vepředu máme močový měchýř, to už víme. Mezi močovým měchýřem a dělohou je exkavace vezikouterinní. Tadyhle vidíte, jak ta děloha je sama o sobě pokrytá peritonem, je hladká, vytváří se tady duplikatura, na vrcholu té duplikatury vidíme vejcovod a tohle je ampula a fimbrie, toto je vaječník, tady je vidět, jak směřuje do ovarických cév, to znamená, to jsou vazy, které fixují tu danou oblast a tadyhle si všimněte, je takový zvláštní útvar. A kam ten útvar směřuje? To je ligamentum latum, ligamentum teres, úterý. Ligamentum latum je toto. Ligamentum teres, úterý, je analogická struktura, kterou bychom mohli říci, analogická struktura semennému provazci, a směřuje směrem do třísla, do tříselného kanálu a přes tříselný kanál postupuje až do labium majus, kde je fixováno. Takže to je něco analogického, co je analogického pro semenný provazec a ductus deferens. Tak, perimetrium a parametria. Perimetrium jsme si řekli, že je ten hladký povrch a tady vidíme, jak se leskne děloha. Takže to je peritoneální povrch. A peritoneální povrch tedy kryje celou tu dělou vepředu a vzadu. Ne úplně po celé straně, víme, že na stranách máme pak ty důležité struktury, kterým říkáme tedy parametria. Druhým důležitým, nebo důležitou částí toho krytu té dělohy je její závěs. Ten závěs, který jde do laterální strany, se nazývá ligamentum latum. A ligamentum latum úterý je vlastně mezometrium. Slyšíme tam mezometrium, mezentérium, závěs. V tom mezometriu zároveň nacházíme i část, které říkáme mezo ovárium. A to mezovárium je ta horní část, která je mezi tedy vaječníkem a tubou. A navazuje na mezosalpinx. Salpinx je řecky tuba auditiva. Takže mezovárium, mezosalpinx a mezometrium. Dohromady ligamentum latum úterý. Je to tedy duplikatura peritonea, je uložená v podstatě ve frontální rovině, ohnutím té dělohy trošku tedy deformovaná, a přichází do ní cévy arteria ovarika, to už jsme si řekli jak, arteria uterína, také jsme si řekli kudy, tam přibíhá a pak tam přistupuje ze strany a ze spoda potom ještě jedna spojka, to je arteria vaginalis, která je větví třetí cévy a to je arteria vesicalis superior. Tam jsme zatím nedospěli do vagíny. Takže to je celý závěs té dělohy. Takto závěšeno je uprostřed pánve.
Závěsní aparát úteru, ale není jenom v té frontální rovině, ale aby byla pěkně uprostřed uložená, tak jsou tam i závěsná ligamenta, která jsou v té rovině pánevní vlastně transekce, to znamená v té rovině, když budeme krájet pánev tímhle způsobem. Tak máme tam ligamenta, která jsou rektosakrální, které není až tak úplně důležité, ale to rektosakrální tím, že se fixuje z části ta vnitřní genitál rektu, tak také. A pak jsou to rektouterinum a hlavně ligamentum kardinále, což je kolmo navazující ligamentum na to ligamentum látum. Ligamentum látum máme ve frontální rovině a na ní navazuje kolmo, de facto úplně kolmo. Takže to je ligamentum látum a ligamentum kardinále. To ligamentum kardinále máme zde a fixuje vlastně tu dělohu do strany. A vepředu a vzadu potom tedy tou fixací k rektu a vepředu vesico uterinum a pubo vesicale. V podstatě mi to přeskočilo dobře. Pubo vesicale navazuje ta fixace dělohy na fixaci močového měchýře. Takže tadyhle máme pubo vesicale a pubo uterinum a vesico uterinum. To je ta přední část. Zadní část je recto uterinum. A laterálně máme to ligamentum kardinále. Takže de facto nám ta fixace dole dělá takový velký kříž. A to ligamentum látum jde v téhle rovině nahoru. Poslední fixací je to ligamentum teres. Ligamentum teres, který vychází z dělohy tímhle směrem. A ligamentum teres je tedy to, co zabíhá do labium majus přes canalis inguinalis, jak jsem o tom mluvil. Takže to je fixace dělohy uvnitř pánve. Ta fixace té dělohy uvnitř pánve je velice důležitá, protože pochopitelně všechny tyhle vazy mohou být porušeny při porodu nějakým způsobem. Při těhotenství jsou všechny přeplněny vodou, více elastické, protahují se, ale při porodu může dojít k jejich tedy roztržení, poranění. Parametrium je vazivo, které u toho těhotenství nemá až tak velký vliv, ale má vliv u jiných onemocnění. Je to vazivo, které je zejména kolem cervixu a především po stranách a vrůstá do toho vaziva nějakým způsobem zase nádorový proces, který nejčastěji karcinom děložního čípku. A dál je to ta strana, kterou vidíme tadyhle. Tohle je parametrium. Tady se objevuje parametrium. A to parametrium navazuje na další podobné vazivové prostory řídkého vaziva, kterým říkáme parakolpium a paracystium. Parakolpium je vazivo, které dál navazuje kolem vagíny a paracystikum nebo paracystium kolem močového měchýře. Tady nakonec vidíme velice dobře tu fixaci celého toho děložního systému, kde tady vidíme pak to ligamentum teres, tady vidíme taky to ligamentum teres a tady do tříslenného kanálu. Jak to vypadá taková invaze? Tohle to je ne úplně ideální situace, dost velice pokročilý tumor. A ta děloha by měla být kruhovitá. Tohle je oblast cervixu. Měla by být kruhovitá, není kruhovitá. Tady vidíte, jak ta nádorová tkáň, ono všechno je to nádor, tvoří takový kužel a vrůstá do těch tkání, které jsou po krajích. A pak se dostává až do strany. A na straně potom je pánevní stěna tvořená musculus iliacus internus. Takže až tak daleko se může ta nádorová infiltrace dostat.
Tak, vagína. Vagína a její obraz. Vagina je přítomná mezi zevním ústím dělohy a vulvou. Její délka je 8 cm, šířka 2,5 až 3 cm, rozměry víme, proč jsou takové. Stěna je tvořena opět mukózní vrstvou, obsahuje ale dlaždicový nerohovějící epitel a vytváří takové vrstevnaté řasy, kterým říkáme rugae vaginalis, to znamená vrásy. Zevně pak je tela muscularis, tela adventicia na povrchu, protože už toto je orgán, který není nikde v kontaktu s peritonální dutinou. A přechází v řídkou vazivou tkáň, která je po straně, a té říkáme parakolpium. O tom jsem mluvil před chviličkou. Pochva má dvě klemby, přední a zadní. Přední je mělčí, mělčí v situaci, kdy máme tu normální situaci anteverze antiflexe, a ta mělkost je dána tím úhlem tupým. Zadní je hlubší a obsahuje to receptáculum seminis. Když se na to ještě jednou dobře podíváme, tak vzadu, tady v tom místě, máme také velice blízko kávum Douglasí a vepředu peritonální dutina končí trochu výš, takže tady je částečně ten cervix, který je v blízkém kontaktu právě tím parametriem k močovému měchýři a jeho paracystiu. To znamená, tady je zase cesta, kudy nádor může vyrůstat do močového měchýře. Zevně děloha, ten tubulárník, normálně kolabovaný útvar, takže plochý útvar, je tvořen hymenem, panenskou blánou, která je přítomná v situaci, kdy mluvíme o virgo intactus. Virgo intactus znamená, že blána není porušena. Je to slizniční řasa, která je na začátku pochvy, neúplně uzavírá vchod, pochopitelně proč neúplně, protože kdyby byl úplně uzavřen, tak nemůže docházet k menstruaci. A porušení tohoto slizničního krytu se nazývá deflorace. Potom, co byl proveden vaginální porod, tak se na tom zevním ústí objeví takzvané karupule hymenále, zbytky po porodu. Zevně od toho hymenu, anebo místě, kde hymen je, což vidíme zde, tady jsou ty karunkuly, a vzadu vidíte ty ruge, je již vulva. Vulva, bohužel, myslím si, že to je jednoduché, ale ne vždy, při zkoušce se s tím člověk úplně setká, že to dokáží kolegové vysvětlit, ale většinou jsou to ti, kteří nikdy nebyli na přednášce, takže máme labia, která nazýváme labia majora. Labia majora jsou kryta zevně, tedy kůží, a obsahují tedy dlaždicový rohovějící epitel a také chlupení. Pak máme labia minora, která jsou uvnitř a už jsou kryta, ale nerohovějícím tím epitelem. Mezi labia minora, která vidíme tady, je vidět dobře torus, v němž je oscium uretre, zevní ústí. Nahoře nad ústím uretry se nachází orgán, který je analogický penisu, vzniká z tuberkulum genitále, a to je klitoris. A klitoris má všechny součásti, které má penis, s výjimkou toho, že ta uretra nedospěla až do toho corpus spongiosum. Takže má corpus cavernosum, lépe řečeno dvakrát, a corpus spongiosum a má glans. To corpus cavernosum vybíhá dvě krůra a corpus spongiosum má také bulbus. Perineum femininum je z jedné strany podobné, z druhé strany méně podobné mužů. Díváme se na ten systém, který tady máme. Řekl jsem, že máme krůra clitoridis.
Tady vidíme krůz a krůz je zevně pokryto také ischiokavernózním svalem. Ten fixuje vlastně k pánevní kosti celý klitoris, nebo celou klitoris, protože to je ta klitoris. A máme tady také těleso, které je spongiózní. To spongiózní se nazývá bulbus. A když se podíváme, jak vypadá bulbus, tak on je z bulbus mužský je jeden, z bulbu ženského jsou dva. A je to vlastně těleso, které vytváří manžetu, zejména při koitu, důležitou manžetu po zevním obvodu, tedy vulvovaginálního přechodu. Svaly, které jsou v té oblasti vagíny, tak víme, že máme sfinkter uretré. Ten sfinkter uretré obklopuje uretru a pak vybíhá v část svalovou, která přebíhá kolem vagíny a nazývá se zaprvé kompresor uretré, to je ten, který stahuje uretru dolů, a pak je tam svalová manžeta, která obklopuje i vaginální vchod, což je rozdíl od muže, a to je sval, který se nazývá sphincter uretrovaginalis. Je to sval, který umožňuje a je příčně pruhovaný aktivní svírání celé této oblasti. Pánevní prostory, které si řekneme už je konec celé přednášky. Jsou tam exkavace, které si znovu zopakujeme. Excavatio vesico uterina, to je ta, která je vepředu mezi močovým jichýřem a uterem. A druhá část je vzadu hlubší, která zasahuje mezi rektum a uterum. Uterus, recto uterina. Je to nejnižší místo peritonální dutiny, přístupné perektum a pervaginam palpaci. A peritonum tedy kryje přední stěnu dělohy až po cervix, zadní stěnu cela a také z části kryje, tedy jak jsme si řekli, zadní stěnu poševní. Perineum hráz, pojem, co je? Perineum hráz je tedy svalový a vazivový klín mezi pochvou a konečníkem a při porodu je to nejvíce namáhaná část, kde dochází k protržení hráze, kde se provádí buď incize, nebo dneska chránění toho perinea rukou při vaginálním vedení porodu. A když si chcete potom porovnat jednotlivé ty orgány, jak vznikají, tak máte tady přehlednou tabulku, kterou jsem opsal právě profesorky Hladíkové ze své knížky, své sešitu z roku 1988. A poslední, ještě poznámka, abychom viděli, co to je hermafroditismus. Hermafroditos byl potomek Afrodité a Herma, to znamená, je to bájná postava, a ono se nějak nemohli shodnout, jaký bude, jestli to bude muž nebo žena, tak mu nenechali vyvinout genitál jednoznačně. A to se v některých situacích také může stávat. Je třeba říci, že existují dvě situace. První je hermafroditismus verus, velice extrémně vzácná situace, že jedinec má vytvořené jak ovárium, tak testis. A je důležité, jaký má taky karyotyp, protože ten karyotyp vlastně určuje to pohlaví nenávratně, jednou provždy, z genetického pohledu. Ale může mít opravdu vyvinuty obě žlázy. A pak je pseudohermafroditismus, to znamená, že má vyvinuté žlázy jednoho pohlaví, to znamená mužského, testes, a zevní genitál, někdy i vnitřní genitál, ale hlavně zevní genitál, má ženský. To znamená, má vytvořenou vagínu nebo vulvu, ale nemá vytvořenou dělohu. Naopak femininus, což je ta druhá část, má vytvořená ovária a má zevní genitál muže. Má tedy vytvořen penis. A skrotum má pochopitelně tedy prázdné. Děkuji za pozornost.